Dobrý přítel, když se půjdeme na to, tak? Mariana, pane předu. Najdu! Marináče! Do předu, do předu, do předu! Tohle den je přímo tady před mnou. Co zas máte? Jedna! Ace! Je tam u něj Kuba! Počkej. Aha, tamhle je vole, srotuje ho nikdo. Neboj, já tě ochráním. Kurva, do prdele ne.